Život psa Amy 1. Takže ahoj, já jsem Amy. Jsem pes, jak vidíte, ale no, moc se mi dneska nic dělat nechce. Dneska je takový horký den. Co bych asi tak mohla dělat? To se mi nějak vůbec nezdá. No, že jo. No jo, Amy, to už tak je prostě. No, a co mám, myslím, že dělat? Nevím, co bys mohla dělat. Ale já vím, ležet a nic nedělat. Cože? Ty jako fakt dneska nemusíš dělat, nebudeš? Až na to, že až na chodit ven, tak nic. No jo, dneska je takový líný den, no nic. Jo. Ten pes je nepoučitelný. No jo. Furt neslyší. Hej pse, Amy. No co je? Co furt? Co je jako? Nebudeš fakt jako dělat. No tak jo, tak já aspoň tě nalížu a možná taky ne. No, já už jsem taková. No jo, to už tak je. No to už tak prostě je.